dám takový náboj, to je moje signál do školy. Náboj, ne? To bylo jako nebylo. Láska. Láska. Už mi ji vyrušila. To je tam mamička. No. Šla v práce, našla jsem jenom rozvěděl za našou. Kudy jde? Tak kde ho vzdala? Nevím, ale jsem tam na hodně, ale určitě někde položená, kdo by je vyčí. Majlo. Kuky. Kuky. Tak mi si prosím čku.